Moi aussi, rien dans ma. Moi j'irai 7 heures. Tu te C'est jettes raté. ça. Ale co to kvíru, safe, dobrý. Já se opak zeptám na druhou zastávku. A on ti řekne, no prostě je tam zajď. Jak ty se mi vypnul pit limiter? Ty vole, proč ty guby mají 40 stupňů? Haló? No. Dobrý. Tady tady nějaký blbec a fotí mě. Čím jsi zhodl křichu? Fakt jo, počkej, kde? Jo, tam, tady nějaký týpek, viď? No v té budce tam sedíš, jo. Kolik, 60 litrů? Nevím, asi. Dva roky jezdím bez nehod. S vítrem se honím o závod. Hm? Nevím, jestli jsem tam dal pitline na mitr, vole. Ukaž. O, určitě ne. Určitě to necháme na 60. Pane, nesměj se mi. All clear, push now. Hello, tady no, Lucas, we've got 12 ale fakt, minutes to get the job budeš jíždět z toho kopečka dolů do té první zatáčky, co brzdíš pomalu. No. Tak tam je na pravý straně v té budce a normálně prostě tam na mě blejska. A tě blejskne, jo. Já jsi stěžoval. Za chvilku tady bude GDPR, doufám, že mi rozmázne ksicht alespoň. Nebo oni mě už pronásledují peky, ty vole. Jsem byl pozdě, vole. Ne, já nechci na trávníček. Nechceš beru trávníčka? Ne. Jak tam jedou tři závěsu, ještě si pomáhají určitě, ty. You're locking your front brakes. Který tři to jsou? Nevím. Teď se tam jeden vysekal, vole. A tady trojhorníček nějak vylít divně, vole. We can see, he's Durcellen, has stacked it. Durcellen. Durcellen. Já. That's a new fastest lap for Arella, 203.2. Fastest lap for Hover, 202.6. A kolik ztrácíme první sektoru, vteřinu? Tři desetiny, jo. Není moc. You got 10 minutes left, 10 minutes to go.
ty vole, ten střední sektor totál kapeky vole. 1,3 vteřiny. Incident in sector 2. Sector 2 is yellow. Sector 2 is 1.4 seconds off the pace. That was 204.5. Good luck. That's your quickest today. Hele, jsme v týmu, jo, Becky, takže... Kolik jsme byli, vole, v praktisu, vole? 87, ne? 94, jo. Horvát 2-2, ne? Co to tam říkal, vole? Okay, Lucas, you've used half your fuel. The car ahead has just done a 204.0. Hey, ty vole, co jsi to tam hodil, ty vole? Cože? To si děláš kozy, ne, ty vole? The guy ahead has just done a 204.4. Jdeš na tom samém setupu, doufám, vole. Nejedu. Já na tom, co jsem diriktoval já. No. Mě sedí trošku líp. Jo. Nějaký nelidský čas tam dal taky. No, půl vteřiny mi nadal, vole. Je to blázen. Ale tak ty máš furt rezervu proti tomu, co sněl u nás. No, 3/10, ale ne 5, vole. Nedělej machry, vole. That's 5 minutes of fuel left. Ale teda jako měl jsem co dělat, abych to ukrotil, jo? Tak to je mi jedno, vole. Dle kvalifikace, vole, to se na historii neptáli na čas, vole. Ne, jsem strašně pomalej, ty vole. Může mi někdo říct, jak poslední zatáčce můžu ztratit jednu vteřinu? Okay, Lucas, you're locking up your fronts a lot. Šlapeš tam na plyn, vyní. Vlastně po druhém sektoru mám, vole, 1,4 minus. That last lap was a 203.8. That's your quickest lap. That puts you 1.6 seconds off the pace. Pojď Becky, green flag, sector 2. Já už asi nejdu. Pojď. Čau zemle, čau, hele, teď jsme začali. Čau, to si jahu. Nic moc, jo, to si jaha, taky zdravíme samozřejmě, kočku no, zdravíme. Ale ty jako, no ztrácíme hodně no, zpěky, nedáváme to, hrozně těžké. Nebudem se vymlouvat, ale je to těžký, vole. Nemá to ABS, vole, nemá to trakci, vole. Skoro hovno tam nastavíš. A je to pekelně stabilní, ty vole. Budu. Mi náhodou někdo něco psal, jak všechny vidět. Děkuji. 5 minutes remaining, 5 minutes left. No jasně, kdo tam klikal ty palivo, ty vole. Další kolo už mi to asi nevyjde. Nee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 e
Ne. A další už nestihnu. Radí. Kde ten peky má? U budky 12A. Paparacek. Takže mi jasný, vole, že seš... Ta asi nejí na trati, viď? Byl jsem se na ní kouknout zblízka.
ten Horvát jako trefuje, ne? To je uličník, že jo. Je on tam dal ruku ještě. Je to blázen. To je nelidský. Jo. Pojď ještě jedno kolo, ať se podívám, jak jedeš. No, prostě úplně jde, ty vole. Man jede prostě všechno s Mikem, vole, prostě. DK? Jo. To zašlápne tak, že jde s Mikem do zatáček, ne? Ale on toto... Já jsem koukal vůbec do té poslední, tak tam... on tam mu to jde s Mikem... kvůli Kvaltům. Jo. Tady si pomohl schválně Apexem, že teď tě stahuje. To je dobrý, tyhle. Super, vole. Parkuje nebo jede? To je hrozně přesně ten dobrý řidič, jak svení. Všechno driftem, tyjo. Co Need for Speedy Hadr, tyjo, jako. To bomba, tyjo, jsem to vždycky jako vidět. Tak a já už to nestíhám. Nepovídej. Člověk snaží, že to vypadá jednoduše, a ne, to je strašně těžší. Mazec! Je to 45 ještě. Rila. Simonovi to jak nejde. Cože? Nic, šel jsem do písku. Jo, tak to jo. Petr Pek. Petr Pek. Tak a teďka tohle to bude šestit v závodě, jsem na tebe zvědavý. Jo. Yeah. Hmm. Tak určitě, nevíš, jak. Pane, vole. Tak určitě. Kar se tu natankovat to auto. Trošku, maličko. Tyrady. Osm, sedm, už? Šest, sakra, pět, se si nestíhal cvičit, viď? Tři, to nestíháš, no. Položit kabel. Checkered flags out, P5. P5. Mhm. No, já jsem spokojený, byl jsem to rychlejší než na, u nás na serveru, takže... No, pohoda, vole. Minuta, natankovat, hej, vole. Takže... Tohle nahoru. Pitstop presety. První bez pneumatik. Natankovat. Druhej taky natankovat, ale s pneumatikama, ty. Proč jsem tam měl, vole, natankovat a druhej jenom pneumatiky? To bych asi daleko nedojel, ty jo. Aha. Dobře, klikáme na race. Startujem. Fakt? Jo, race. Klíček.
První poloha? Klíček, ano. Elektrika, klíček. Jo, ty vole, kde mám pedály? Jo, vpravo je plyn, viď? Go! Oh shit. Car left. Se tady starty, ty vole, pekelný. Aha. Still there. Car left, still there. Still there. Still there. He's still there, clear still left. There. Car right, clear right. Clear right, ty vole. Kdo to má stíhat, ty vole, jako kámo? Oh, Bakus, vole, ten se tam trošku drcnul right, s Pavlačkem. Right. A nás pak dobře ne, vole, to dobrý. Hedem. Keep pushing him, there'll be a chance here. Čum ty brzdy, vole, až jsem v nich, vole. The start's okay, to říkám, let's get stuck in. Car right. Ty má tam někdo to zahodně rodné, ty vole. Blázen, vole. Au! Sorry, Mitchle. To nějak blízko, jo. Já tam byl taky dlouhý docela teda jako. Ty vole, teď jsem to trefil, toto značku. Co mi v životě takhle nepovedlo, vole. Bordýr zelen, pojď, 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 vole. Left side. Hele, Bakus, vole. Bakus. Ty kráso, co to tam hodil, ty vole. Byl vedle mě a najednou úplně pryč, ty vole. Tak to nevím, co se to tam stalo. Snad se ho tam nějak neodhodil, ale myslím, že ne, ty vole. Myslím, že se tam nějak divně narval. Chtěl jsem říct, že tady asi moc odlišný strategie nebudou, co? To palivo, vole. Že by někdo pošetřil nějaký litřík, co? Nebo 13 litříků, co? Ne, mě se blokují kola. Všichni to ale stejně rychlí krásně, páda. A jo, trošku tam ten pytel je. Trošku dlouhej, dobře se to chytlo, dobrý, dobrý. A měl dobrý výjezd, chlapec. Pane? Ano. Potřebuji překladat jich řeči. Že ho pokopal trošku mantinel, že se zavřinil. O, tak on tam šel, no. Ale teďka... Ale on šel pak nějak doprava, to... Kdyby se bál, tak si spíš skončí vlevo. Jestli mu spíš někdo nepomohl tam, nevím. Já jsem teda nic necítil. Taky žiješ. Hey, jo. The Britain mi zase start, ne? Ten startoval z 12. nebo odkud ne? Yellow flag, sector 2. To je hovado, ty vole. To má nějakou feature v Crewchiefovi určitě. Že jo, vole. Zmáškní mi plyn. Samozřejmě Crewchief jede. Přesně. Sector 2 is clear. Se trošku utáhnout, papi. Nebo ne? Yellow flag sector 3. Jo, 50 tisíc jen dolů, vole, ta utahuje. OK, Lucas, we're matching race pace. We've just done a 203.62. To má nějaký rychlý, jo, ten tyhle, co? Green flag sector 3. Pojď, vole, ty krásve, jsem to posral. Zkusíme trefit tuhle, no, dobrý. Vyšlo.
Zas mě vyfotil ten blbec tady. On tě chce, vole. Gap 2, Duracella in front is now 0.9. Nějaký pedofil. Očividně. Má rád roury od výfuku. Tady mačkám jak zelí ten plyn, tyvo. Aaaa, menší chybička, vole, dobrý, opravujem. Širšina je zde, tyvo, to je dva vteřiny v hajzdu. Tam při brzdění trošku chytl písku, ne? Tak si tyvo, to jedeš, vole. Čas mi to v těch zatáčkách připadá, že bych parkoval z lodí, ty vole. Do boku, víš co, jak se to táhne, ne vole, když to hodíš přes kotvu, ty vole. Jo. A neuděláš nic, ne, to prostě jede bokem, ty vole. Aaaa, blbej výjezd. Tady jsem to mohl vylepšit. A vylepšil jsem to. The fastest lap for Hover, 202.93. Jak velkou sám bujel. 204.22. 4 vteřiny, jo. 0.7 off the pace. Takže skoro 8 mě. No i to tam máš, ne? Ne, nemáš. Máš? Ne, nemáš vlastně. Mají celý posunutý, viď? Víš Arelu? Arelu vidíš, viď? Možná tak. Duracella, no. Jo. Jo, počkej. Jo. Nebudem o tom mluvit. Kdybych tolik nechyboval, vole, tak jsem už tam mohl být před ním. Jo. Ten jde prapodivně tamhle. Další je, že on jde prapodivně, vole, zdobuje se. To znamená jednou, že já jdu ještě v bí. You've got 10 minutes of fuel remaining. Palivo na 10 minut, to je hezký. Jo, já taky. You've got half your fuel left. Ty vole, jak se to roztahuje. Co nějaký souboje hoší? A, ty vole. Probrzdí, jo? Fastest lap for Hover, 202.75. Dobrý. P5, že boku si se tam ukazoval jednou víš. Sector 2 is 0.9, off the pace. 3.9. Teď měl kola. Aaaa, týpek je venku, probrzdil. A zdar. Pojď, Peky, pojď. Gap 2, Pavlicek, ahead is now 2.4. To je daleko, ty vole, co vlastně, vole. You're locking your front right wheel. A to vím. Lukáš pravou přední, vole. Chtěl český dubbing, to já musel Britnovi, jestli to nechce nadabovat. Dík bude, jak brzdíš, ty vole. Tohle mi kotouče. A v pitu, dám někdo ukrat kola, je dál.
Bať jsem ztratil jak svin, tyvo, ale... Sekundu, dobře. Jsem to nějak netrefil, tyvo. That's a new fastest lap for Bora, 202.65. The guy ahead has just done a 202.98. Ty vole, teď jsem to posral. Okay, Lucas, keep doing what you're doing. This is spot on. E4, sector 1 is 0.14. Off the pace. Sector 2 is 1.7. Off the pace. Sector 3 is 0.43. Off the pace. Tak to už by zabereme. The gap to Mitchell behind is now 1.1 seconds. Může za mnou, no. Je dobře. Mej ty střední, ten druhý úsek peky umí jak svin, ty vole, ale... Tady ty borce vepředu. Mhm. Tady jsem spíš peru, tyva, no. Mě dává jak svin, Pavláček mi ujíždí. Mitchell mě dojíždí. Což je špatně, sice se to hezky rýmuje, ale blbě je pro mě. Okay, Lucas, we estimate you've got 5 minutes of fuel remaining. Yes, like prase, tyva. That last lap was a 204.30. We're seeing lots of front right locking. Horvát už 10 vteřin peky. Aha. Oh shit. Co mi to utrhlo? Jsem říkal, jak zlodí. Ještě jedno kolo. Taky, viď? Uh-huh. Ahoj, kočko, vítám tě. To ukazuje spotřebu 12, to by bylo ideální. Pak vyjde. Možná. V kuse, v boxe. No, ono to moc nevíde, bo, když to no. Osmdesát tři levá přední.
95. Nevytahuj se. The gap to Mitchell behind is now 1.4 seconds. No, přede mnou to je totál. Your tyre temps are looking good. Dobrý dej. Tyre tempo, levá 90, pravá 60. 2 minutes of fuel remaining. Mitchell tam udělal trošku chybičku, takže půl vteřiny jsem na něj dal. A půl vteřiny je v prdeli, vole, protože převodovka mi nepodřadila, že jo? Díky. Very little fuel left. Box this lap, please, Lucas. Jo. Kdybych si tam mohl dát ten box, co? Můžeš to zkusit. Sebo něco píše, nestíhám. Nastihnu boxy. Pokud teď nepřejedu boxy. The leader, over, is pitting. Kde? Tady. Pavlicek, ahead, is pitting. Is the car leaving the pits? Tam mě, Mitchell mě teď do na brzdy, ty vole. Podsas, ty vole. Arella is now leading. Halo, já tady nemám stopku. Mhm. Jeď, ona někde bude. Zevle, jo, je to hrozně těžký, ty vole. Stabilizace není. Nastavení auta moc neuděláš. Přítlak je hrozný. ABSko to nemá. A navíc je to strašně lehký na ten výkon. A ještě no, jak říkáš, hledat ty Apexy za sebou. Pojď, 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 pojď. No a je přede mnou Mitchell, ty, to je ono. A mě na boxíky. There's a car behind, take care, rejoin him. Your brakes are cold, take it easy. Ty vole, Haas ještě jel, vole, ajajaj, bez toho, vole. Alright, Lucas, the next car is Mitchell. Jsem bral jedno místo na boxy. Pak už si za mnou, takže ten na chvilku taky předjede. Ten je rychle jak ďas. Budeme realisti, že jo? Gap to Mitchell, ahead is now 1.4. Ajajajaj, koci se to tady vydali. Pavleček versus Haas, Haas je pič. Green flag, sector 2. Oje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 j. To se nesmí stávat. Ah, špatný vjezd. Ah, pak už dobře, ty. 40. Your left front has a bit of wear. Už se jde dobře, no. Jo, jo. Tak on je druhej tady v těch Porsákách, viď? To sedí. Respektive on jezdí všechno dobrý, co nejsou posilovači a tak. Ne, vyhrál ty Group 5, co jsem koukal minule. Mhm. Jsem taky docela dospůl. No.
prdel. Ty vole, hodně na prdel. Aleluja, dlouhej. Já další dvě desetiny dolů a mám. Ale, ale. Tvoje zatáčku máš nějakou master štik, ty vole. No nezatáčí, jemu to zatáčí jak prase, ty vole, ale taky. Aha. Co tak sleduju, ty vole. Mě, skoro všude mě chce sejmout vnějškem, ty vole, ty hlupa, ty vole. Okay, Lucas. Hold your nerve. Just keep it smooth. No mistakes. Your brake temperatures are looking good. A borcům to nějak sedí po těch zastávkách. New fastest lap for over 202.53. Clear right, on your right. Clear right. Ale já jsem hrozně moc ztratil tím, jak jsem hledal boxy. Left side. Clear left. Jsi mě až někde vzadu, ne? Ne, hned za tebou, ale já jsem je neviděl, víš? Jo, takhle. Jsem tam měl pomalu, bych tam nevpřejel. Jo, jasně. That's half distance. Should be about 12 minutes of fuel remaining. Jo, tady vyloženě ho tady dělám špunt jak svin, ty jo. Seeing minor wear on your left side tires. Car right. Still there. A tak pojď. Clear right. Drží mu to jak prase, ty jo. On your left. Peachy, clear left. Sorry. Yellow flag, stay sharp. Jsem čekal, že tam půjdeš trošku rychlejší, kámo. Incident clear, green flag. Ale zatáčí mu to jak kráva, teda. A Mitchell, ty vole, na to, že byl... Ty vole, půl vteřiny se byl za ním, vole, potom po boxu, vole, tak je 7 vteřin, vole, pryč. Nějak rozdělili, kluci. The gap to Bacchus in front is now 1.8. Your left rear is hot. You're locking your front right. V6, you've just done a 207.39. Jo, je no. Tady ta váha toho vozu jde znát, přesně. Taky se mi to zdálo lepší, když to bylo plnější. Jo, Peky, ty jo. Já mi se to tak zdá, no, že jak jsem byl prázdnej, tak jsem tady lítal jak trpětně, no co? Ale mě to prostě vůbec nesedí po těch dostávkách. Nějaký ne, spíš jak kdyby se ostatní rozjeli, ne? Úplně brutálně, tyjo. That's 20 minutes to go.
jestli ostatní nemají mnohem víc procent, víš, Peky. You've got 10 minutes of fuel remaining. Vydává jak svin, tyhle, každý kolo. A ještě 4%. Dobrý. We're seeing minor wear all around. Nebám si ho na kole, ty vole. Brzdí ti vršou, vole. Máš klasický páčky, viď? Aha. Dýr zelen mě stahuje jak prase. Bakus jede do pitu, tyva. Tyva, tomu ještě nemůže dát, ne? To já nevím, vole, je před čtvrtkou, ty vole. Před třetinou teda, že jo? Hás taky jede do boxu. Si vydržím, pak si to přepočítám nějak, nebo to nechám dneska asi nahře, no. Ona bude tankovat dost, viď, ale ta svině. To jo. Mě vždycky tankuje strašně moc. No, jenže vole, kolik tam vypočítáš, že jo, brat, ty vole, jako. To bych tam spíš potřeboval, jo. Neproměníte pneumatiky, Peky, seru na to. Nemyslím si, že udělám mnohem lepší čas, abych je měnil. Jak. The gap to Duracell behind is now 7.9 seconds. Jde o to, jestli mě pak vyjebou, vole, nebo ne. To je otázka. Říká 66 litrů, že potřebuje. No, tak to je teď naplnou, no. Kdyby jsme jeli, já mám 34. Oh. Zelen mě dává sekunda každý kolo. To je dobře, to středovou čas. That's a new fastest lap for Hover. Jde o hajzlu, ty vole, má to světý, vole. On ještě udělá rychlý kolo.
Okay, Lucas. Wow, don't think about the lap times. Just hit each and every apex. 15 minutes left. Mitchell ahead is pitting. Ty vole, hrozně to jedu, ty vole, hrozně. Ještě dvě kola. Tam je. We estimate you've got 5 minutes of fuel remaining. That lap was a 205.72. Sector 2 is 2.0. Off the pace. The gap to Pavlicek ahead is increasing. It's now 12 seconds. Your tire temperatures are okay. Ale. To někdo před tebou? Ne. To někdo úplně totál. Ani Schwager. Tyva Dirzalan, to je dobře, vo. The leader, Hover, is pitting. Kdybych tam ty pneumatiky dal, začíná se to chovat nějak divně, vo. Duasella is reeling you in. The gap's now 4.9 seconds. Radši jo, já to zkusím. Třeba se mi pojede stabilněji a nebudu tolik ztrácet, víš. Pavlicek is now in the lead. Já tam do Norman se tomu dá risky. Duasella behind is pitting. Uvidíme, jak je to jedno. Pěkně dá ještě kolečo. Jedno korču. Hanischweger has just retired. Jen tam strká těch litrů, ty vole. Nějak moc. No, už by to mohlo stačit, ne? 90. Ne, on tam dá fakt stovku, ty vole. Jo, mám tam stovku. Tak, tím jsem to projel. Ještě se neměl, vole. Pecka, vole. Ještě mi to nechtěl nastartovat, že jo? No tak, to je to dál. Do píči. Limiter still on. Disengage it. All clear. Push now. Rychlej. Mhm. Na jedničku. Jo. Your brakes are cold. Be careful. Možná jenom setinová, ne? Asi. No, no hlavně já jsem si zmáčknul ten, víš? Pit limiter. Oh. To stačí jak moc, vole! No, Dear Zelen, tyjo, ten mě dal jak swing na boxy, tak. Tak jestli neměnil? Ne, asi 3 vteřiny, to je spíš moje chyba. Víš co, ten nájezd do toho boxu a takovýhle to. The leader, Pavlicek, is pitting. Nebo spíš, vole, měnil a netankoval tolik, ne? Mě to dalo fakt stovku, tyjo, jako prostě. Na to dojedu, vole. Snad jo. Door is leading the race. Jak se dostal na první místo? Pošetřil palivo, vole.
A jede ještě jedno kolo, všichni byli v pitme asi. 10 minutes remaining, 10 minutes. Nebyl v pitu, no, bych řekl. No, ty dol kolo. Počkej, vole, to je nějaký divný, ale mi tak nevychází. To nějak blbě přepočítal, ne, chlapec, ty spíš. Okay, Lucas, as a car exits in the pits, heads up, P8. Ty jsi mě dal na boxe asi o 5 vteřin, peky, ty jo. Dor, teď vyjíždí z boxu, vole. Jestli stankoval do 100 litrů, tak... Stovku, no, jak odsastu. Just ignore him, he'll go away. Gap to door behind is increasing. It's now 0.9. No, radši bych měl někoho před sebou, než vole dva za sebou, teda. Tě trošku zdržuji. Ať do hajzlu, vole, jedu. Určitě tě budu zdržovat, ale. Your brake temperatures look good. Co víc, třeba budu bojovat a vymáznu se. Seeing lots of front lockers. Ah, ty věc to bylo za nájezd, ty. No, asi jo, zevle, ty. Ještě zůstane na odvoz. Sixth place. Takže palivo vyšlo úplně na pohodu, jo. Ty vole, má další závod, jo, ještě. No, kluci, jen se tam perte, to je to, co já potřebuji. Tam Dor trošku uchoval chlapce a bych se nic pomohl zdaloval. A už je před ním, sakra. The gap to Mitchell in front is now 12 seconds. Sedí jak prase, tyhle, na jedný zatáčce mi dá o půl vteřiny. Má ty levý hnusný v té středové části, ne, tak je, tyhle. Tohle mi taky nejde, se přiznám. Dor, nějaká chybička. Jo. Ou, ale velká, ten se teď propad. Nějaký brzdy asi. You've just done a 204.18. You are 10th off the pace in sector 1. Sector 2 is 0.7 off the pace. Sector 3 is 0.15 off the pace.
We're looking all right here. Keep your concentration nice and smooth. 5 minutes to go, G4. 5 minutes left. Přikoval 3x13, pohoda. O, no, tolik víc to nebylo, ty vole. Jako. Oh shit. The gap to Duracella behind is now 1.6 seconds. Minutes of fuel remaining. Ty vole, zase dlouhej. Sector 2 is 0.8 off the pace. 2.04, dude. Zvuk. Či to nechce přeřadit dolů, víš? To znamená nejednou, vole. Pip, pip, a teď poletíš rovně. Překladu, vole. Jo. That's 2 minutes left. 2 minutes. Tak, udělej chybu. Jo, jo, je to tak, no, je to těžší. Sector 2 is 0.6, off the pace, last lap. Máš pravdu, Zevra. Pěkně, pěkně v tom máš přechod.
Tlačil jsem až moc. Ne, kámo, ne. Vždycky si tě tady takhle zablokuju. Ještě jedno kolo už by mě dal, tyvo. P6, OK, we're done. Pak už přeřemou 2 sekundy, tomu asi došlo palivo. Já ještě jedno kolo a byl bych dohoda. Fakt to. Kolik ti chybělo? 2 vteřiny. No on už pak ztrácel hrozně moc na konci. Já jsem to měl teda jen tak, ale štěstí jsem to udržel, tyjo. 3/10 byl asi za mnou už. Tu střední část měl výbornou, kluk. Mně chyběly asi 2 vteřiny, 2,5, tak nějak s tím, že jsem udělal teďka chybu. Mně stálo asi 1,5 vteřiny. Že ještě jedno kolo a měl všetky gumy. Jo. To vůbec, ten nájezd na rovinku vůbec nedával. To možný, že měnil, no. A jo, a nakonec to bylo příjemný. Žádná velká chyba, co? Udrželi jsme to. Horvát bez... No, to... bez komentáře. A člověk se pěkně propadl teda. Mazec. No, pěkný. A ten Haas tankoval asi nějak málo první zastávku. To je možný. Protože po výjezdu z boxech byl asi 4 vteřiny přede mnou. Mm-hmm. Po té první zastávce a po druhé zastávce 4 vteřiny za mnou. A to se měnil gumy na druhý, takže... Aha. Pěkný. Dobrý, tak jsme se projeli. A v neděli boj o první místo ve VTCC. VCCC. Tak uvidíme. VCCC. Tak uvidíme, no. Dobrý, mějte se. Čau. Tak čau, no.